vítejte u prvního dílu podcastu Žijeme v tomhle novém roce, naprosto fičákovém. Já si letos pro svůj podcast teďko po menší, delší pauze zase dělám prostor a budu je natáčet pravidelně. A jako první právě přináším tenhle ten díl s poselstvím na tenhle ten rok. Já mám za sebou teď víc než měsíc offline času, kdy jsem byla úplně mimo sociální sítě, úplně mimo veškeré sdílení sebe a z toho cokoliv ze svého prostoru vlastně směrem ven, což ale neznamená, že se u mě vůbec nic nedělo. Právě naopak, já jsem procházela velkými změnami, kdy tam nemám lepšího výrazu, než že vlastně došlo u mě k úplnému svléknutí se sama před sebou, do úplně nový hloubky sebe sama. Vedlo mě to do pevnějšího stoupnutí si do svojí síly, takového ustání si sebe a vlastně úplně objevování toho, co to sebe vlastně je, co to pro mě znamená, co vlastně to bylo, co to je teď. A z toho celého procesu, z toho offline času, zešla taky spousta nádherného a naprosto nového, což vám postupně letos představím. Protože budu tvořit, respektive už tvořím a tvořím hodně jinak než doteď a tvořím pro ty, kdo se mnou budou chtít jít do lehkosti, do jednoduchosti, do hojnosti a do hloubky sebe sama. Pro ty, kdo jsou připravení chňapnout tady tu energii letošního roku a této doby obecně zapače si. A nejenom vstoupit do svojí síly, ale nechat jí zářit naplno, protože už je čas. Takže kdo tohle pro sebe cítíte, teďko jako ten směr, kterým chcete jít, tak vás zvu potom k odkazům dole pod videem, abyste u toho, co pro vás letos tvořím a budu tvořit, mohli být. No a teď už k letošnímu roku. Může se zdát, že to poselství teď vlastně na začátku února, když s ním přicházím, tak že je trošku opožděné, nebo tak nějak s křížkem po funuse, ale pro mě to tak není, protože já vnímám, že vlastně teprve s tím přelomem toho února ten rok na určité úrovni začal. Možná jste to vnímali taky, že vlastně jakoby ještě během toho ledna ten starý rok dojížděl a bylo to takové vákuum, byly i hodně intenzivní a silné dny v průběhu toho ledna, pro někoho to může být i teď ještě, kdy to staré jakoby ještě neskončilo a nechtělo se od nás odlepit a přitom to nové ještě nezačalo. A kdo třeba čekal, že s tím lednem přijde nějaká lehkost nového roku, tak byl možná zklamaný, protože tomu tak rozhodně nebylo. A teprve vlastně teďko s tím koncem ledna a začátkem února, tak vnímám, že se do nás vlévá jiná taková lehčí energie nového začátku a samozřejmě ani to teď nemusí být tak pro všechny. A možná ani nebude v průběhu toho roku pro všechny ten rok lehkosti, o čemž se rozpovídám v dnešním díle podcastu. Jestli jste vnímali ty předchozí roky jako tak trochu chaos a zmatek a rozstřelení úplně všeho, co bylo, vyhození do vzduchu všeho, co jsme považovali za normální, tak vám napovím, že tenhle rok nebude jiný. My jsme s tím rokem 21 uzavřeli jeden velký chaos a s tím rokem 22 otvíráme chaos úplně nový. A podobně jako tomu bylo i v těch předchozích letech, tak vnímám, že lidé budou hodně vedení mimo svoje komfortní zóny. Víc než kdy dřív, ano, ještě víc než kdy dřív. A tady v tom kontextu chci říct, že to neznamená jít do strachu a nějak se toho bát, ale ideálně to brát jako pozvánku, podívat se vlastně na to, kde já sídlím v komfortu, kde mám to svoje pohodlíčko, ze kterého se mi nechce vylézt, kde mám svoje výmluvy a kde utíkám vlastně sama sobě a jít tomu výstupu naproti, protože dříve nebo později ten život to stejně udělá za mě. Ještě k té komfortní zóně, tak my si komfortní zónu můžeme pojmenovat trošku víc uchopitelněji, aspoň pro mě, i jako takovou zónu iluze bezpečí.
a v takové zóně se nedějou žádné změny, žádné zázraky, nedějou se tam ani věci jako pocit naplnění, pocit naprosté spokojenosti a pocit života, ten pocit, že jsem opravdu živá, protože život není komfortní zóna a život není ani iluze bezpečí. A tohle právě ten život moc dobře ví a ví to moc dobře i společnost a tohle ten stávající systém, který se mění a snaží se nám v tom mezičase toho boření vlastně nabídnout různé způsoby, jak si tu komfortní zónu a tu zónu iluze bezpečí, jak si ji můžeme udržet, protože on vlastně ví, že my sami si ji udržet chceme, protože to je pro nás pohodlné a působí to hodně bezpečně. Ale je to vlastně jenom iluze. No a tohle celý vede k esenci, kterou vnímám, že, nebo která vnímám, že se ponese tímhletím rokem a obecně tou dobou. A to je změna. A možná bych mohla říct kvantová změna. No a na tuhle tu esenci změny, kvantové změny, je navázaná esence pružnosti. Pro mě tohle skvěle vystihuje slovní spojení v angličtině when everything changes, change everything. To znamená, když se všechno mění, změň všechno. Nemyslím to samozřejmě doslova, že teď z ničeho nic, protože přišel nový rok, tak máte změnit úplně všechno, máte změnit partnera, zbalit kufry a podobně. Ale myslím tím vlastně nebýt překvapený, že se všechno v tom světě mění a měnit bude a nebýt na to naštvaný a snažit se s tím nějak bojovat, snažit se to vrátit do normálu, tam, kde se ty změny neděly tak drasticky, ale brát vlastně tu změnu, tu konstantní změnu jako nový normál. A to zahrnuje právě tu pružnost, být v té pružnosti a být připravený na úplně cokoliv. Ne v tom smyslu být připravený jako snažit se to nějak kontrolovat, snažit se to předpokládat, předvídat nebo nějak očekávat, ale být připravený ve smyslu být bdělý. To znamená bděle vnímat, jak se mnou všechno okolo, všechno v tom mém životě komunikuje, v tom systému, který se okolo mě děje, i to vevnitř mě, jak to se mnou vlastně komunikuje, co mi to říká. A být ochotný, být bděle vlastně to vnímat a být ochotný na to pružně reagovat. Ono, ta reakce v těch změnách potom nemusí, nebo ty změny nemusí dávat smysl z nějakého hlubšího racionálního hlediska, z nějakého logického pohledu. Ale z vlastní zkušenosti vám můžu garantovat, že jestli už ve vás nějakou dobu klíčí nějaká myšlenka na to něco pustit, ať už v tom vnějším světě, to znamená třeba proházet věci, vyměnit bydlení, někam se přestěhovat, změnit třeba práci nebo nějaké lidi ve svém životě, nějak prostě si to protřídit, ale můžou to být i vnitřní změny, třeba nějaký postoj, nějaký impuls ke změně, co ve vás už vznikl a vyklíčil. A vy to nějak jenom potlačujete nebo se snažíte to třeba přeracionalizovat, nějak vymyslet řešení, tak nějak si to zařídit, abyste si tu věc nebo tu situaci nebo toho člověka třeba ve svém životě mohli dál nechat, tak letošek je správný čas na to předtím přestat uhýbat, protože ta naše skutečná síla leží v realitě, neleží v utíkání před realitou. No a život nás všechny chce ve své síle, proto nás potřebuje právě dovést k podívání se na tu skutečnou realitu. A dělá to mimo jiné právě i tím současným chaosem, byť se to může zdát místy pro tu naši mysl logickou, která to chce nějak pojmout, tak se to může zdát jako proces úplně opačný. Pojďte si teď se mnou představit, že někdy před hodně, hodně dlouhou dobou někdo hodil kostky, které nějakým způsobem dopadly na stůl. A tenhle stůl s hozenými kostkami se už před nějakou dobou začal chvět. A spousta kostek už to tušila. Tušila, že se něco chvěje, že se něco chystá, že se chystá něco velkého. A před 2 lety to všechno bouchlo. Všechny kostky to vyhodilo do vzduchu. A některé to vyhodilo výš, některé to vyhodilo níž, některé s tím mají trošku spojený ten příjemný let, to je jim to příjemný, s některými to zatím hodně slušně hází. Každopádně ty předchozí 2 roky se dají právě představit tak, že jsme všichni byli v té fázi vzletu a naprostého chaosu, potom výbuchu.
A naopak teď, v téhle době, už se spousta kostek v tom vzduchu jakoby zastavila. Už máme za sebou tu fázi toho vzletu nahoru a přestalo to s nima házet. A teď je ta fáze, kdy máme možnost, nebo ty kostky se mají možnost rozhodnout v tom zastavení, jak znovu dopadnou, jakou vlastně tendenci budou mít při tom dopadu a při tom letu dolů. Některé už mají rozhodnuto, některé ne, některé letí zpátky, některé ještě ne. A některé třeba ani neví, že vůbec je možnost tady něco takového rozhodovat. A takhle já bych charakterizovala vlastně tenhle ten rok, kdy my jako kolektiv jsme ve fázi toho zastavení se ve vzduchu. Ale pozor, nemyslím tím zastavení jako takového. Není to jako nějaká stagnace, je to spíš okamžik takového uvědomění, takového toho... Teď mám možností sebereflexe, takového určitého vákua, kdy se rozhoduju, co dál. Kdy vlastně po dvou těch letech totálního chaosu máme možnost, nebo každý za sebe má možnost určit ten vývoj, to, jak moc něžně poletím dolů, jak moc dopadnu, jak to moc vlastně něžně a měkce to pro mě dosedne. A tohle vlastně všechno vyžaduje tu pružnost a laskavost. Laskavost k sobě, laskavost i k těm okolo, protože ten proces není pro nikoho lehký a vyžaduje to právě tu měkkost a uvolnění, ne kontrolu, ale to uvolnění a odevzdání se, ale v kontextu, v kombinaci s převzetím zodpovědnosti za sebe a zodpovědnosti za to, jak se rozhoduju. No a s tím se pojí další taková esence tohoto roku, tak jak ho vnímám. A to je esence rozhodnutí. Protože už nejde nadále sedět zadkem na dvou židlích, už nejde udržovat to staré a nějak se za touhy to udržet, snažit jenom zkusit smočit tu nohu v tom novém. To znamená, není to rok, kdy my zkoušíme, kdy vyčkáváme, kdy si říkáme, dobrý, tak já to zkusím a uvidím, jak mi to půjde a když tak se ještě vrátím zpátky. Ale je rok, kdy je potřeba se naplno rozhodnout, jak to chci, na kterou vlastně tu stranu toho plotu, kde teďko třeba sedíme, tak kam se vydám bez možnosti návratu zpátky. Jestli jste si všimli, tak v tom příkladu těch kostek, tak žádná kostka nemůže ovlivnit, jak druhá kostka letí, jaký bude mít procesy nebo jak dopadne. My se vlastně, nebo ty kostky, když použiju ten příklad, tak se můžeme rozhodovat jenom sami za sebe. A tím svým životem, tím, jak se rozhodujeme, jak ho žijeme, tak vlastně ukazujeme to, co je možné, co lze, jak to lze. A je velmi pravděpodobné a děje se to, že ty ostatní kostky to nechápou, že nás třeba kritizují, že nemají tam to pochopení, že nás třeba i nenávidí za to, protože ukazujeme něco, co je pro ně zatím třeba neuchopitelné, naráží jim to na to, co, nebo jak to vnímají oni. A ale to jako neznamená, že my můžeme, nebo ta kostka, že může udělat cokoliv víc, než se vlastně zabývat sebou a tím svým životem. Beze snahy, to je potřeba úplně pustit, beze snahy kontrolovat ostatní. A zároveň to neznamená to, že to, jak to vnímáme, nebo to, jak ty kostky to vnímají, tak že to, jak to vnímají, není pravda a že to pro ně není správně. Nenechat se tím prostě rozhodit. No a v tom kontextu je tady pro mě další esence toho, co vnímám pro tenhle ten rok a obecně pro tu dobu nadcházející, nebo která už tady je. A to je vracení se do svého vlastního středu. To znamená vracení se tam, kde je klid, kde je kontakt sama se sebou, s tím, co jak potřebuju, s tím, co jak cítím, s tím, co jak chci. A to vracení se do toho klidu, když říkám sem do toho klidu, do vlastního středu, tak neznamená ten klid toho komfortu. Protože ten komfort, tam, kde je mi dobře, tak pro někoho může působit právě jako ten klid, ale on to reálně v tom komfortu není klid, on je tam naopak strach. To znamená, když říkám vracet se do vlastního středu, do vlastního klidu, tak to je klid, který má každý z nás kdykoliv dostupný, protože to je ta naše podstata.
A ta naše podstata není strach, ta naše podstata je láska. Takový ten bytostný klid, kde ať se děje cokoliv venku nebo v mém životě, tak pořád mám ten klid dostupný a pořád se tam můžu dostat, jenom to vyžaduje velkou odvahu. A můžete se tady řídit takovým přirovnáním, kdy čím vlastně větší chaos venku, tak tím větší klid uvnitř. Protože pokud já jsem ve svém středu, tak jsem vlastně v oku takového hurikánu. Jsem v oku hurikánu, kdy ten hurikán zvenčí do toho oka nemůže. A pokud já jsem ve svém středu, tak ten chaos uvnitř není. A poznáte to podle toho, kdy vy vevnitř ten chaos cítíte, kdy tam je nějaký zmatek, rozhození, tak v ten moment nejste ve svém středu. To znamená, když cítíte chaos venku, ve svém životě nebo venku ve světě okolo toho, co se nás děje a ovlivňuje to ten váš klid, máte ten chaos vevnitř, tak v ten moment nejste ve svém středu. Pokud jste ve svém středu, tak tam je, tam se nese taková esence toho, že nenaskakujeme na chaos vnějšího světa, nenaskakujeme na vnější nějaký iluze, na vnější autority, na to, co se nám vlastně snaží ten vnější svět podsouvat a držíme si vlastně ten svůj klid, tu svoji pravdu. A to neznamená, že máme zavřeno vůči tomu, co nám ten svět vnější předkládá, ale máme tam ten vnitřní filtr toho klidu, kdy my si to filtrujeme, jestli to s náma rezonuje nebo ne. A neustále to vlastně rozvažujeme, nebo neustále to filtrujeme, jestli to, jak to máme, je opravdu ta skutečná pravda. A jsme ochotní právě pružně to měnit a reagovat podle toho, jak to s náma vevnitř rezonuje. My to zatím na zemi, nebo většina lidí, to má tak, že ve svém středu není. To znamená, že nejsou ukotvení v sobě, nejsou ukotvení v té vlastní pravdě. Byť si to třeba myslí, ale je to právě z té mysli, není to z toho srdce, kde v tom srdci je právě ten skutečný střed, což ty lidi vede k tomu, že právě spolehají na vnitřní jistoty, na vnější jistoty, na vnější autority, na vnější iluze a vlastně přenášejí tu zodpovědnost za to, co se děje, na cokoliv tam venku. A tohle všechno vede lidi k velmi extrémním reakcím. Co tím myslím? Jsou to buď útoky na cokoliv, kohokoliv, jakékoliv téma tam venku. A nebo to vede naopak k druhému extrémnímu útoku, což je stejná nebo jiná strana té stejné mince. A to je strčení hlavy do písku. To znamená určitá pasivita, paralyzování a zamrznutí. Určitě to znáte, to bojuj nebo uteč. Tak to jsou právě ty dvě extrémní reakce. A ten střed, to my, když jsme v tom vlastním středu, tak tam je neutralita. Není to ani to bojuj, ani to uteč. Není to žádná akce z nějakého vztahování se, nějaký boj, ani to uteč, to paralyzování, nebo to zamrznutí. Ale ten střed je bytí. Je to vlastně neutralita, kde je to úplně mimo tyhle dva extrémy. A to neznamená ale, že když jsem v tom bytí, že nemůžu nijak konat, že nemůžu dělat nějaký akce a kroky, ale naopak tady z toho bytí, z toho klidu mi vlastně přijde impuls, jestli mám jít do akce, jestli mám dělat to nebo to, ale v momentě, kdy právě jdu do té akce z toho impulzu vycházejícího z toho středu, tak teprve tehdy si můžu být jistá, že je to impuls, který vychází z opravdové svobody a nevychází právě z nějakého vztahování se a z nějaké reakce, která se mnou vlastně nerezonuje, ale jsem v nějaké reakci, která vychází třeba z manipulace, z nějaký iluze, z nějakého ztotožnění se, ale není vlastně v souladu s tou mojí vnitřní pravdou, s tou mojí podstatou. Další věc, kterou já vnímám, že tady na zemi máme, a to je to, že lidstvo tomu světu, tomu systému, ve kterém žije, nebo ve kterém my všichni žijeme a který vlastně každodenními činy, myšlenkami tvoříme, tak my mu nerozumíme.
A co víc, nebo co je ještě trošku větší problém, tak my nevíme, že mu nerozumíme. To znamená, že lidé jsou přesvědčení tomu, že mu rozumí až moc dobře, ale vlastně to porozumění vychází z mysli, vychází z naučených věcí, z naučených pochodů a bohužel ta mysl má jenom velmi omezené možnosti porozumění, kdy my máme pocit, že když něčemu rozumíme, tak právě protože rozumíme jenom z té mysli, tak nevidíme celý obrázek. A to má za důsledek to, že nemáme v ten možnost to změnit. Ten moment nemá možnost to změnit. To znamená, v ten moment, kdy my tomu nerozumíme, tak jsme obětí toho, kdo tomu rozumí, nebo kdo ten obrázek vidí víc zhora v ten moment než my. A to znamená, že jsme náchylní v ten moment k manipulaci a k nějakým iluzím. Proč lidé nerozumí obecně tomu vnějšímu systému, tomu vnějšímu světu, je protože nerozumí tomu vnitřnímu. To znamená, že my se ztotožňujeme s věcmi, které ve skutečnosti nejsme my. Nemáme tam to napojení na tu vnitřní pravdu, ale protože my jsme s nimi ztotožnění, tak jakékoliv snahy zvenku nebo zevnitř, nějaké impulzy, kdy je tam ta snaha o rozboření téhle naší iluze, tak my bereme, nebo obecně lidé berou jako útok přímo na sebe, přímo na nás. A v ten moment tam přichází taková reakce, přichází tam přímá konfrontace se strachem a je to se strachem se smrti. A tenhle rok bude dalším rokem, kdy jako lidé budeme velmi silně konfrontováni právě se strachem se smrti. Jej, ne, že by tomu tak dřív nebylo, ale cítím, že ta intenzita nabírá právě ještě víc na síle. A lidé se bojí smrti jako čert kříže, proto právě skrze ten strach jsou velmi dobře manipulovatelní, velmi dobře ovlivnitelní. A nemusí to být nutně ani strach ze smrti fyzického těla. Stačí vlastně smrt čehokoliv, s čím jsme my jako lidé ztotožnění. To znamená, do té smrti čehokoliv, s čím my jsme ztotožnění, tak se ten strach ze smrti jenom převlíká. Proto se třeba děje to, že když někdo tam venku říká opak toho, co je podle nás pravda, kde máme ten svůj názor, se kterým jsme bytostně ztotožnění, tak máme buď tendence útočit, nebo utéct. A ještě tam je jedna věc, a to je popírat to, že to tak je. A proto se děje to, co určitě znáte ze sociálních sítí nebo ze světa, tak jak se teď projevuje, kdy tam právě dochází k velkým útokům a k těm extrémním reakcím, které mají původ právě tady v tom. A vznikl tak svět, nebo máme tady svět, kdy tady máme lidi, kteří jsou manipulováni právě přes tohleto, ale popírají, že by je vůbec někdo chtěl manipulovat. A lidé jsou vlastně, nebo my všichni jako lidé jsme balamuceni a nějak obalamucováni, ale popíráme, že by tady vůbec byl někdo, kdo by nás chtěl balamutit. A jako lidé se tak trošku řítíme i do nějaké propasti, ale vlastně popíráme, že tady vůbec nějaká propast existuje, že by to vůbec mohla být pravda. No a tak je tady další esence, která vnímám, že se ponese tímhletím rokem, a to je právě pravda. Nečekejte primárně ale pravdu vnější, to znamená nějaká obrovská odhalení v rámci systému a v rámci tady všech struktur, které tady máme. Ale tou pravdou myslím spíš to, že právě většina lidstva zatím, nebo většina lidí zatím neví, kdo, nebo spíš necítí, kdo ve skutečnosti ve své podstatě jsou a nevidí tak skutečnou svoji hodnotu. A právě tenhle ten rok povede všechny k podívání se na tu svoji skutečnou hodnotu, svoji skutečnou esenci, na tu revizi, ty svoji skutečné pravdy a tím nevyhnutelně k tomu pustit se toho, s čím se ztotožňujeme, ale už právě ta skutečná pravda, skutečná naše vnitřní podstata není. Protože my vlastně teprve, když jsme připraveni, nebo jsme připraveni vidět tu pravdu sami o sobě, tak teprve jsme připraveni potom na tu pravdu o celém světě. Kdyby tomu tak nebylo,
tak, nebo kdyby to šlo naopak, že by nám někdo ukázal tu celou pravdu o celém světě, jak to vlastně tady funguje, tak my bychom byli znovu uvržení vlastně do toho cyklu obvinování se a manipulací. Proto je potřeba na to jít nejdřív přes tu pravdu vnitřní, abychom potom to, co se nám ukáže v tom vnějším světě, tak abychom nespadli do toho cyklení se znovu. Další věc tady spojená s tou esencí pravdy, tak vnímám, že se nese ještě v tom, že nám jsou dneska předkládány, nebo už je tomu tak dlouho, ale dneska to vylézá na povrch v mnohem ještě silnějším kalibru, kdy nám jsou předkládána nějaká řešení, která se tváří jako jediný způsob vyřešení nějakých situací a nějakých problémů, které tady máme. Byť to právě nemusí být úplná pravda, jak to samotné řešení, tak vlastně ani ten problém. A právě ta pravda jako neoblomná síla toho života dělá to, že dřív nebo později se nevyhnutelně stejně vydáme jak jako lidstvo, tak jako každý jedinec tím směrem, který opravdu funguje. A jak se to děje, je, že ten způsob buď objevíme nějak záhadně, v uvozovkách se vyloupne od někud, anebo ho sami vytvoříme. Děje se to teď tak třeba s léčením nemocí, s prací, se vztahy s tím, jaké máme nastavené, se zacházením vlastně sama se sebou. Děje se to úplně napříč s čímkoliv, vlastně jakoukoliv oblastí. A je to i důvod, proč věci, které jsme dělali doteď, ať už jako jednotlivci právě nebo jako společnost, tak přestávají fungovat. Protože nebyly a nejsou funkční na hodně hluboké úrovni a vidí to právě už čím dál tím víc lidí. A nejenom, že to vidí, nejenom, že to vidíme, ale začneme vlastně nacházet a objevovat nebo vytvářet způsoby, které jsou funkční a které jsou právě více v souladu s tou pravdou a s tou podstatou. No a tady ty způsoby, oni už tady jsou, už není potřeba je nějak někde složitě hledat, i když budeme samozřejmě objevovat nové, ale oni už tam jsou tam připravené a čekají jenom na ty, co právě jenom, nejenom, že je potřebují, ale na ty, co jsou ochotní se za nimi vydat. No a to sebou nese poslední takovou linku, takovou esenci tohoto roku a téhleté doby obecně, kterou vnímám, a to je vlastní síla. Stoupnutí si do té vlastní síly, narovnání vlastně zad a naplnění toho, proč jsem tady. Tenhle ten rok není rokem, kdy chcete nějak vyčkávat, kdy chcete zůstávat ve starém a ve staré verzi sebe sama, kvůli které už cítíte, že to není ta verze, kvůli které jste sem přišli, že to není maximum z toho života, které chcete zažívat, protože vevnitř víte, že existuje ještě něco víc. A ne víc ve smyslu, že se zatím musíte nějak honit, ale víc ve smyslu, že je tam ještě větší pocit naplnění, že je tam nějaký maximum, kvůli kterému jste právě sem přišli. A tenhle ten rok je rokem, kdy je potřeba se tou novou verzí sebe sama aktivně stát a dovolit si to. Můžu vám garantovat, že cokoliv, co děláte a co není v souladu s vámi, tak bude čím dál tím víc, to udržování toho vás bude čím dál tím víc vysilovat. Protože v ten moment, kdy my děláme něco z vnitřního odporu, z nějaký snahy se to udržet se toho a kontrolovat to, tak to nás nesmírně vysiluje. A energie tady na zemi už takovému nastavení nepřejí a přát nebudou. Takže tenhle ten rok není jenom o tom dovolení si to žít, si to projevit někde doma z gauče a nějakého vyčkávání, ale je o aktivním tvoření a o aktivním výstupu z té svojí staré verze. Vlastně o aktivním posunu vůči tomu, co si pro sebe přeju nebo co si pro sebe přejete. To znamená, že jestli třeba máte nějaké nápady, nějaké techniky, které svět třeba ještě nezná, nebo je už i zná, ale vy je chcete šířit nějak víc a cítíte třeba volání vyjít do světa s tím svým posláním, s nějakou ideou, s myšlenkou, nebo jenom vlastně sama se sebou, s tím čistým záměrem, s tou čistotou vnitř sebe sama. I když vám to třeba celé přijde racionálně nějak nelogické nebo nevysvětlitelné, nebo tam máte třeba strachy, nebo hodně strachu,
A nebo třeba ještě ani nevíte, co přesně to poslání je, co přesně je to maximum z toho života, co vlastně cítíte, že chcete zažívat, ale nevíte přesně, co to znamená. Ale už víte, že to není právě to, co teď děláte nebo co prožíváte, tak tenhle ten rok bude vaším rokem. Já vnímám, že kdokoliv se letos nebo v té dnešní době obecně, nemusí být jenom letos, ale kdo se vydá tou cestou svého vnitřního volání a poslání a nějaký mise a půjde za tím svým snem, za tou svojí vizí, tak mu bude velmi, velmi přáno. A to vyjít právě zatím, tak znamená nejenom být odhodlaný zatím jít, byť právě zatím třeba ani nemusíte vědět, kterým směrem to je, co to přesně znamená, ale je to právě zatím vyjít. Nese se tím vlastně ta esence toho rozhodnutí. To znamená, celý ten proces vyjít zatím začíná právě tím vnitřním rozhodnutím, kdy já se rozhoduji, že už neuhnu, že už nespokojím se s ničím, co je míň, než to, co si pro sebe přeju. A začíná vlastně rozhodnutím, že tam mám tu odvahu objevit to a stoupnout si do toho. Protože my už kolikrát vevnitř víme, co to vlastně je, ale brání nám strach to uvidět, protože to naše poslání, to, co vlastně si pro sebe přejeme, je často právě tím výstupem z té naší zóny komfortu, z té naší zóny iluze bezpečí a proto to vyžaduje velikou odvahu. On vlastně, kdo je mimo tu iluzi bezpečí, nebo takhle, kdo je v tom vlastním středu, kde je v té vlastní síle, tak je mimo tu iluzi bezpečí, už ji nepotřebuje. A to znamená, že jediné, co zbývá teď, je z té zóny bezpečí vystoupit. Takže buďte odvážní, nic se nebojte, ten život vás chytí, letos je tomu velmi přáno. Dále to, že to, co dřív bylo jisté, to, co dřív fungovalo, to, co dřív bylo funkční, o co se dřív dalo opřít, tak se rozpadá. A to celé znamená, že se vracíme do podstaty. Že se vracíme do podstaty toho, kde všechny tyhle ty techniky, tyhle systémy a ty systémy, jak vlastně ty samotné systémy udržet v chodu, tak už nejenom nejsou potřeba, ale už to nebude fungovat. Proto já třeba i v programech, které letos chystám v té tvorbě pro vás, tak nebudu předávat žádné složité techniky, žádné složité právě ty systémy a struktury, složité učení se, žádnou práci vlastně tady z té mentální úrovně, která už právě přestává fungovat, ale půjdeme do podstaty, tady sem, do toho jádra, které má na dosah úplně každý. A to je ta podstata, která nikdy ani nemůže přestat fungovat. Právě protože to je ta podstata. A ta vlastně stojí úplně mimo všechny ty systémy, které se teď bortí. Zatímco právě ty mentální techniky dřív nebo později fungovat přestávají. Protože i když se tváří třeba jako řešení a můžou třeba jako řešení dočasně posloužit, tak pořád jsou součástí toho problému, protože na té mentální úrovni jedině na té mentální úrovni ten problém existuje a nejde tím pádem z té úrovně mentální vyřešit. Tak všeho všudy, co to znamená, je, že letos a v téhleté době je potřeba aktivně tvořit nové, ne se snažit opravovat to staré, ale zároveň ani ne pasivně nějak čekat, že to staré nějak začne zázračně fungovat, nebo že na to, jak to zase obnovit, aby to fungovalo, že s tím přijde někdo jiný, a ať už někdo v mém okolí, nebo někdo jako nějaká vnější autorita tam venku, a že mi nějak poradí, co mám dělat, co s tím mám dělat. Protože ono, když se bortí staré, tak to znamená jediné, a to je to, že se objeví něco nového. A je to příležitost, aby to nové bylo právě blíž k podstatě. A když se to staré bortí, přestává fungovat, tak se ptejte sami sebe, co byste raději chtěli dělat. Jestli udržovat a spravovat to staré, což vás právě bude nesmírně vysilovat a bude působit velkou destrukci. A nebo se toho starého pustit a začít tvořit nové. Tady je ještě další taková věc, kterou já vnímám, a to je, že tady nastupuje nová generace dětí nebo lidí, která už tady vlastně je a už tvoří.
a která nejenom, že to staré už se ani nesnaží opravovat, nebo nebude se snažit ani ho opravovat, ona už s tím starým vůbec ani nepočítá. Vůbec se na to neohlíží. Ta nová generace tvoří svět úplně nový, který většina lidí zatím ani nevidí, protože my bychom ho zatím ani nepochopili. Zatím se to úplně vylučuje s tím starým, na co máme zatím to zorný pole nasměrovaný. A proto ani nemůžeme vidět ten nový svět, ale už tady vzniká, už se děje, už tady je. A naprosto se neslučuje s tím starým. Vznikají tady vlastně projekty, vznikají měny, vznikají řešení, různé metody, uskupení, které stojí naprosto mimo ten současný systém a doslova vzniká nová země. Jak uvnitř tady, tak vzniká i tam venku, v té formě té hmoty. A to nejlepší, co my s tím můžeme udělat, je právě nesnažit se bojovat, nesnažit se spravovat, nesnažit se být v nějakém negativním nastavení, ale zároveň ani se nesnažit být v pozitivním nastavení, ale vlastně stát úplně mimo to pozitivní a i mimo to negativní, stát v té neutralitě. Stát vlastně v tom vnitřním středu, v tom klidu, v tom oku hurikánu, kde odkud vždycky vzejde to, co máme v další moment dělat, co máme v další moment udělat. No a teď na závěr bych vám chtěla předat několik věcí, které můžete udělat nebo se ve svém životě na ně v této době, v tomhletom roce podívat. První věc je, doporučuji promazat, koho sledujete na sociálních sítích a udělat si pořádek třeba i v e-mailu. Udělat si pořádek v tom, čemu věnujete pozornost právě v tom online prostoru a čím vlastně si tříštíte tu pozornost a co vás už nepodporuje v tom, co si pro sebe přejete a co vám vlastně ubírá sílu. Další krok, stejně tak přistupte i k lidem, se kterými trávíte čas. Zvažte, jestli ten kontakt s nimi pro vás je podpůrný nebo jestli je vysilující. A odvažte se letos konečně tu hranici nastavit. Nastavit třeba hranici častosti, stýkání se s těmi lidmi, anebo třeba témat, které s nimi probíráte, o kterých si s nimi povídáte, a nastavit tu hranici tak, jak ji potřebujete, aby vás právě podporovala. Nezapomeňte, že vy pokud se v něčem necítíte dobře, tak a ubírá vám to sílu, tak je to destrukce. A v momentě, kdy to udržujete, tak destruktivně vlastně tvoříte svůj svět a tvoříte svůj život. A to už letos nechceme, chceme být v té vlastní síle, chceme být v té tvořivosti, ne v té destrukci a chceme tvořit kreativně. Pro spoustu z nás je rok 22 rokem nových začátků a to nutně znamená i rok konců. To znamená, nebojíme se pouštět, nebojíme se ukončovat, dopřávat si na to čas, být k sobě v tom procesu ukončování laskavý, netlačit na sebe, ale zároveň nestagnovat. Další věc, další bod je pečujme o svůj nervový systém. To znamená, jak ten první bod omezit, vlastně to, čím si tříštím tu pozornost, kde skáču tou pozorností do toho, co už mě nepodporuje, ať už na těch sociálních sítích, v e-mailu nebo skrz různé kontakty s lidma. Ale další věc, kterou můžeme udělat, je osekejme úplně multitasking. To znamená osekat to, že když se věnuju jedné aktivitě, tak se u toho věnuju i nějakým dalším. Ale věnovat se v té situaci, té aktivitě v kuse, nepřebíhat neustále mezi aktivitama a snažit se být naplno tam, kde jsem a naplno v tom, co dělám. Snad se potom dostaneme do flow, budeme cítit právě mnohem větší ten klid a nebudeme tříštit pozornost. Další bod je, můžeme si udělat svoje záchytné body. Pokud nám to právě pomůže v tom dostávat se do toho vlastního středu, tak si můžeme udělat nějakou pravidelnou praxi, můžeme si to pojmout jako nějaké malé odměny nebo jako takovou kotvu v té každodennosti. Může nám to právě pomoct pečovat o ten svůj nervový systém a ukotvovat nás vlastně v tom vlastním středu. Může to být třeba, že si každý večer zapálím svíčku. Může to být, že si do kabelky dám oblíbenou vonou esenci a během dne si k ní třeba přivoním. Může to být, že se večer v posteli propojím, třeba, že si dám ruce na srdce a propojím se právě se svým srdcem, jenom udělám pár nádechů a výdechů a podobně. Můžete si najít takhle svoje nějaký kotvy.
Další bod, přehodnocujme vše, co děláme, a přehodnocujme, zda to vychází z lásky, nebo zda to vychází z odporu, zda to vychází z nějaké snahy naší něco udržet, co už cítíme, že už nám neslouží. Protože letos chceme, nebo nejenom letos, ale v tom dalším období chceme dělat věci už jenom z lásky k sobě, z pokory a ne z touhy nějak spasit a zachraňovat svět nebo ostatní lidi, ale opravdu dělat ty věci tady odtud, čekat na ty impulzy, které vycházejí z té opravdové svobody, ne z nějakého vztahování se a z reakčnosti na okolní svět, ale vycházejí ty impulzy nebo vycházející impulzy odtud, z té naší svobody, z toho vnitřního klidu. Další bod, berte to, celý ten proces, klidně malými krůčky. Nevadí to, že půjdete pomalu, nebo že ani nevíte, kam přesně jdete, že nevidíte vlastně, jak se z toho chaosu, z toho bodu třeba, kde teď v životě jste a který vám úplně nevyhovuje, jak se vlastně z toho vymotat, ale jděte krůček po krůčku, každý den vlastně pomalými krůčky, protože za rok to potom udělá obrovský skok. Tady je důležitý nestagnovat, ale hlavně jít, protože jakákoliv akce je vhodnější, než čekat a vyčkávat. Důležité je vyjít, protože ony ty další kroky se potom ukážou se cestou. Další bod, který vnímám jako důležitý a úplně esenciální, je zůstávejme ve spojení s tím, co se děje. Ne s tím, co si myslíme, že se děje, ale s tím, co je pod tím. S tím, co je pod tím, co se děje, co si myslíme o tom, co se děje. To znamená zůstávat s tím pocitem. Neodpojovat se z toho diskomfortu cítění, protože ne v těch myšlenkách o realitě, ale v té realitě leží naše síla. A naše srdce a právě to cítění jsou k té realitě, k té naší síle klíč. No a poslední bod, nedělejme nic napůl. Buď jdeme úplně od toho, anebo do toho jdeme naplno. Protože tenhle ten rok už není rokem zkoušení, ale zkusím si to, uvidím, jak se to vyvine. Ale je o tom rozhodnout se, co už ne a co ano. A zatím, co ano, tak zatím si jít. To neznamená, že tam nebudou chyby, že tam nebudou nějaké zaškobrnutí, že ten vývoj se bude postupně měnit, že i když jsem měla třeba nějakou představu, že ten proces se potom třeba vyvine jinak, ale důležitý je jít a rozhodnout se vevnitř a nestagnovat a opravdu aktivně tvořit. Tak tohle bylo moje nacítění nadcházejícího roku a obecně téhleté doby. Já vás zvu teď ještě k odkazům pod videem, díky kterým můžeme zůstat ve spojení. A jinak vám děkuju moc za poslech a přeju vám rok plný odvahy, rok plný rozhodnutí na cestě do lásky, na cestě směrem k sobě. A přeju si pro vás, pro nás všechny, abychom se stávali těmi, na které jsme čekali. A nezapomeňte, že je zásadní jít tam, kam nás to volá, ne ze strachu, ze srdce, ale jít tam, kam nás to volá a nejít tam, kam jdou ostatní. Krásný rok.